Další ligové kolo je za námi a tak jsou tady další ligovinky. Moje kecání a rozebírání zápasů z uplynulého kola, kde musím říct, že jsem se celkem trefoval, protože na uplynulém streamu jsme sázeli i na Českou ligu a vlastně jsme se kompletně trefili. No a našich sázecích streamů můžete být součástí, obzvlášť proto, že i dnes je sponzorem videa sázková kancelář Betano. Pokud na ní ještě nemáte účet, můžete si ho založit přes odkaz dole v popisku a připnutém komentáři. Rozhodně byste u toho měli použít můj promokód do top 200. Který vám nadělí 200 free spinů do hry Football on Fire a jinak dostanete všechny tradiční bonusy, 100 korun sázka zdarma, 250 korun v dalších free spinech a možnost navýšit si vklad až o 3000 korun na kurzové sázení anebo o 600 na Vegas a kasino hry. Na Betano se navíc teď vrátilo šťastné zatočení, což je tohle kolo štěstí, které můžete roztočit vždy jednou denně. Uvidíme, co teď nadělí mě. A bohužel mám zrovna dnes smůlu. Ale jinak si tam můžete vytočit sázku zdarma na účet, free spiny a to samozřejmě úplně zadarmo, takže rozhodně nezapomeňte tuhle tu funkci využívat. Nezapomeňte taky na naše streamy, tam rozdáváme sázky zdarma na účet. Teď už se ale půjdeme podívat na uplynulé ligové kolo a začneme tenisem, protože doslova tenisový výsledek se zrodil v prvním zápase kola Baník Ostrava Dukla Praha, kde domácí Duklu absolutně smetli. Já jsem z toho zápasu měl obavy a taky je to jeden z těch, který jsem na tiket vůbec nedával. Klidně jsem mohl, protože bych buď dal počet gólů, anebo výhru Ostravy. A samozřejmě obojí vyšlo, víceméně Ostrava rozhodla o osudu tohoto zápasu už v nějaké 16. minutě, kdy vedla 2-0 a myslím, že teď nebylo pochyb, že to dotáhne. Prekop se navíc prosadil ještě do poločasu, 3-0 poločas, myslím si, že nebylo o čem a já jsem upřímně čekal, že ten zápas skončí třeba 3-0, 4-0, 3-1, jako, že už to nebude taková prostě hit paráda ofenzivní v druhém poločase a ono ne, Prekop dal ještě jeden gól, Hašek si dal vlastní gól, což bych řekl, že tenhle gól fakt jako podtrhl tu mizérii, protože tady se jako hodně nedohodl obránce s brankařem a byla z toho tahle ta nehezká, nešťastná vlastní branka, která jenom vlastně podtrhla to, jaký ten zápas Dukla odehrála. A aby toho nebylo málo, tak se ještě jednou prosadil Everton, čímž pečetil výsledek na 6-0. V tenisové terminologii Baník právě získal první set. A to, když se podíváme na statistiky, tak je celkem paradox, že to skončilo takovým rozdílem, protože to XG v prvním poločase, kde vlastně Baník dal 3 góly, měli skoro stejné jako Dukla. Ta teda byla úplně bez zuba, měla jednu jedinou střelu na branku za celý zápas, ale jinak teda Baník naprosto zaslouženě tabulkou se posouvá nahoru, už je na třetím místě, využil zaváhání Sparty, o kterém se samozřejmě taky budeme bavit. Baníček předvedl fantastický výkon, poslední tři zápasy vyhrál a to dokázal zvládnout vlastně těžký závěr v Pardubicích, porazil Spartu a teď úplně rozstřílel Duklu. Kdo má fazonu jako prase, tak jak Everton, který má momentálně 9 nastřílených gólů, Kliment si nemohl pomoct, protože zápas Slovácka byl odložen a Everton teď momentálně nejenže aspiruje na nejlepšího střelce ligy, ale myslím si, že je momentálně dost možná i na nejlepšího hráče vůbec. Baník musí být se svým výkonem opravdu spokojený, dokázal Duklu totálně zostudit a ta se tímto výsledkem posunula až na 15. místo, má teda stejně bodů jako Pardubice, které teď zvítězily, ale jak to jde vidět, tak ten černý Petr tam asi těm Budějkám prostě zůstane, takže Petr Rada může být v klidu, že on čeká při nejhorším pravděpodobně jen baráž. Dnes jsem se to rozhodl vzít po pořadě a jako druhý se dívám na zápas Slovanu Liberec, který je v hluboké krizi. Tenhle ten tým, který před začátkem sezóny asi neúplně moudře deklaroval, že se hodlá rvát do poháry. Jeho majitel Kaňa tvrdil, že Jablonec není konkurence. Vlastně není, protože oni Jablonci teď momentálně vůbec nekonkurují. Slovan už dva zápasy v řadě v lize nedal gól, nedokázal dát gól Budějovi a nedokázal ho dát ani Hradci, i když teda gól dal, ale neplatil. Na to bychom se mohli podívat, protože to byla situace, která se poměrně řešila. Já jsem s tím ale ve výsledku asi v pohodě. Ta situace bude vidět teď. Tady na začátku jsme viděli ten souboj neúplně dobře a z něj nakonec teda krásnou střelou hlavatý otevřel skóre, protože tohle předcházelo bezprostředně tomu gólu, reálně padl po pár vteřinách od tohoto souboje a za mě tam prostě ten faul je. Já tam faul prostě v tomhle tom vidím. Otázka je, jestli tohle je zjevné pochybení rozhodčího. A neviděl jsem to utkání celé, takže říct, jaký metr rozhodčí měl a spíš na základě toho asi to měli vyhodnotit, jestli se to mělo dopísknout nebo ne. Z toho opakovaného záběru to za mě faul je. Na druhou stranu říkám, nemyslím si, že to je nutně zjevná chyba rozhodčího, pokud má nějak nastavený metr a tohle to nepíská na druhé straně v jiných soubojích. Na druhou stranu se to stalo už v 37. minutě, to znamená, že prostor na to, aby Liberec skoroval, měl ještě dostatečný.
obecně bych ale řekl, že ta remíza z tohohle zápasu vlastně asi zasloužená je. Liberec byl sice mírně lepší, měl větší střeleckou převahu. Ve zkratce, Liberec byl určitě lepším týmem a ten zápas vyhrát mohl. Na druhou stranu Hradec nějak jako neválcoval, Hradec zase prostě zvládá dobře bránit, ty výsledky vzadu s nulou docela zvládá, vidíme, že nemá ani obdržený gol na zápas, ta remíza mu navíc pomohla na 19 bodů a momentálně ho to vyšvihlo do první šestky. Liberec se ztrácí jenom 4 body na Jablonec, je to kousíček, ale nemám tu vidinu, že by ta hra byla až tak dobrá, že by měli nějak výrazně stoupat tabulkou, po repre pauze navíc jedou na Sigmu, kde to taky rozhodně nebude snadné, takže jsem dost zvědavý, jak si s tím Liberec poradí. Myslím si, že kdyby se jednalo o změnu trenéra v jiném klubu s po takových výsledcích vypadnutí z poháru 2 proher, dost možná by Kováč trenérem v jiném klubu už nebyl. Tady to vypadá, že ho vedení podržet chce, asi to i dává smysl s tím, jak to deklarovali. A uvidíme, jestli Liberec bude stoupat ještě tento rok, nebo jestli se probere na jaro, nebo jestli se neprobere vůbec. Další tady máme jedno z překvapení tohoto kola, myslím si, že výsledek výhru Pardubic, kromě mě, který to měl na tiketu, moc lidí nečekalo. Měl jsem tam neprohru Pardubic proti Jablonci, protože mě velice překvapil ten kurz. Na Jablonec tam bylo 1,60 a samozřejmě ano, opodstatněně byl Jablonec favoritem utkání. Na druhou stranu to víceméně nepotvrdil. Když se podíváme na první poločas, žádná střela na branku, žádné úplně obří šance tam nebyly. Za celý zápas vlastně Pardubice měli 2 střely na bránu, ze kterých 2x skórovali a tím pádem zvítězili. Pro Jablonec špatná ztráta, na druhou stranu mají pořád výbornou sezónu. Tohoto zápasu vlastně inkasovali 7 gólů, potom to 9, což je druhá nejlepší obrana v lize společně s Plzní. Takže Jablonec se má o co opřít, předchozí porážku, kterou má, tak má ze Slaví, jinak ty výsledky má dobré. Po reprezentační přestávce ho ale čeká Baník Ostrava, bude ho hostit doma, takže to bude velice těžký souboj týmu z top 5. Myslím si, že Baník to tam bude mít rozhodně těžké a na druhou stranu Jablonec si myslím, že zase bude opatrný, bude spoléhat na to, že ta obrana ho podrží, což se zatím ve většině zápasu dělo. Pardubice si velice pomohli tímto vítězstvím, dotáhli se na Duklu, mají 11 bodů, myslím si, že jsou velice rádi, že se jim to povedlo právě v tomhle kole, protože by jim utekly Teplice ještě víc. Samozřejmě se oba dva kluby jako Pardubice a Dukla chtějí vyhnout těmto dvou místům, protože přece jenom baráž není jistota, že se zachrání, že jo. K tomuto zápasu nic moc dalšího zásadního nemám, on nebyl nějaký úplně extrémně pohledný, přinesl asi nejpřekvapivější výsledek, zaváhání favorita. A další favorit, ten nezaváhal. Teplice proti Budějovicím byly jasným favoritem zápasu. Na druhou stranu musíme pochválit Budějovice. Dali 2 góly v jednom utkání, to se jim ještě ani jednou nepovedlo. Oba dva střel a Dediran, ale opět ten průběh zápasu, to je pro France normálně namašli. Mě těší, že už mi konečně vyšlo to, že Budějovice dají gól. Dokonce dali 2, na což byly obrovské kurzy. Každopádně Teplice ten zápas vstoupili do něj výborně. Dali gól ve 13. minutě na 1-0 hlavičkou Mičevič. Pak ještě zvýšil Trubač, ale Teplice nezvládly závěr poločasu. Utekl jim Adediran a snížil v 47. minutě na 2-1. A navíc hned po změně stran touhle přihrávkou dostal Adediran možnost dát svůj druhý gol, vyřešil to výborně a upřímně jsem si myslel, že normálně mají šanci to otočit. Prohráváš 2-0, zdá se to ztracené, těsně před koncem poločasu snížíš a hned po startu dáváš na 2-2, co může být lepšího, že jo? Kor pro tým, který dal za celou sezónu před tímto zápasem 3 góly, jenže to trvalo zhruba 5 minut a najednou je to opět 3-2 a opět vedou Teplice. O 5 minut bylo ještě hůř, brankář neodhadl centr, prázdná brána, hlavička, gól. A na konci to teda Teplice ještě potvrdili gólem na 5-2. Mě je až líto toho týmu, jo? I hráčů, i trenéra prostě, co má dělat, prostě, když už i ty góly dají, tak jich dostanou 5. Takže prostě tam asi fakt není šance. Teplice jsou velice určitě spokojené, že tenhle zápas zvládli. Nestali se třetím klubem, který by Budějovice dokázal obrat. Navíc poskočili z barážových pozic. Sice ztrácí ještě 4 body na Bohemku a Slovan Liberec, ale už se jim bude lépe dýchat a za mě je to hlavně tým, který hraje z těch 4 posledních určitě nejlepší fotbal. Kdyby byl ten fotbal spravedlivý, tak jsou určitě výš. Bohužel zrovna další zápas to tak nevypadá, pojedou na Spartu, která už sakra potřebuje vyhrát po 3 ztrátách v lize, navíc i prohře s Brestem, takže já si myslím, že tam asi bodíky hledat nebudou a pravděpodobně Sparta tam ty 3 body po a 4. ztrátu Sparty v řadě už snad ani jako nejde očekávat, takže to si myslím, že Teplice
asi nenavýší své konto v příštím kole, ale minimálně teď se posunuli mimo barážové pozice a určitě se jim líp dýchá, když mají 11 bodů náskok na poslední Budějky. No a pak tady máme tu zmíněnou Spartičku. Ta je prostě v krizi. Asi to nejde jinak nazvat. Sparta je prostě momentálně na tom fakt špatně. Přitom do tohohle zápasu vstoupila vlastně dobře. V 9. minutě se prosadil Olatunji a Sparta směřovala k tomu, že by mohla tenhle ten zápas konečně v klidu dotáhnout. Sparta byla na začátku lepší, zužitkovala tenhle ten centr, Olatunji náběh, 1-0. Jenomže jakoby to té Spartě paradoxně ubralo. Ona byla na začátku rozhodně lepším týmem, ale postupně se Boleslav dostávala do hry. Místo toho, aby Sparta prostě potvrdila ten svůj první gól, tak začala pouštět Bolku do více a více příležitostí. A jednu takovou nakonec Boleslav vyřešila, když příliš mnoho prostoru dostal Vojta a trefil to krásně na zadní tyč. Nezdálo se mi tady teda úplně nejlepší postavení Petra Vindála u toho gólu. No nevím, no. Petr Vindál teď tenhle týden fakt nemá za mě šťastný. Koho bych ze Sparty ale vlastně trochu pochválit chtěl, tak je Kobot, střelec druhé branky, který vlastně opět poslal Spartu do vedení v druhém poločase. Tenhle stoper nastoupil teprve po druhé v základní sestavě a myslím si, že si vedl dobře, taky je společně s Olatunjim a Daňkem nejlépe hodnoceným hráčem Sparty. Jenomže k čemu to je, když potom na konci se vyšplhá nejvíc Martin Králik a v 83. minutě dá na 2-2 a to ještě vlastně někdy v poslední minutě tam měl, nevím jestli to byl Ladra nebo Kušej, tam dostal míč ve vápně a ta střela byla tečovaná, skončila na rohu. Sparta reálně v tom zápase s trochou smůly mohla i prohrát. Nakonec odváží z Boleslavy remízu 2-2. Tohle rozhodně není jejich oblíbený soupeř. V minulé sezóně Sparta v Boleslavi také ztratila, dokonce dvakrát. Poradila si s ní až teda v tom ve skupině o titul, ale předtím v Boleslavi prohrála a doma s ní remizovala. Tenhle klub prostě na Spartu vlastně umí a Bolka vlastně si tímhletím bodem připsala 5. remízu z posledních 6 utkání, což je samozřejmě docela problém. Po tom bodu to prostě moc rychle naskakuje. Myslím si, že by se Bolka ráda viděla výš. Na druhou stranu je samozřejmě složité to, že hraje do toho evropské poháry, na což není úplně zvyklá. A příští kolo jede na Slovácko 23. listopadu, což budu zrovna Brně, takže se nemůžu jít podívat. Ještě můžu teda doplnit, už jsem to tady naznačoval, ale vlastně zápas Slovácka s Olomoucí se neodehrál, protože hřiště zahalila mlha, to se stalo vlastně tady i na Spartě z Boleslaví, ale tam ta viditelnost byla lepší, takže ten zápas bylo možno hrát. Tím pádem Slovácko má tento zápas se Sigmou k dobru, nebo oba dva tyhle týmy, ale dost pravděpodobně je jako první bude čekat právě ten zápas s Mladou Boleslaví. Zbývají nám tak dvě poslední utkání a to je Viktorka Plzeň s Bohemkou. Tady se musím přiznat, že mě až překvapilo, jak Bohemka tenhle ten zápas v uvozovkách nezvládla. Dobře, není to tak, Plzeň ho teď zvládla fantasticky a Bohemku vůbec ničemu nepustila, tam měla za celý zápas jednu střelu na branku, víceméně se do ničeho nedostala, jo, byla fakt víceméně bez šancí a Viktorka rozhodla ten zápas vlastně hned v prvním poločase, dala gol v 9. minutě, pak to potvrdil ve 42. Vašulín, který ještě předtím dal gol, který neplatil kvůli offsideu, to se stalo i Sorému, ale tady asi ani není moc co rozebírat, tady za mě prostě Viktorka Plzeň naprosto jednoznačně tenhle zápas zvládla roli favorita, Bohemka byla fakt úplně bez šancí a to jsem jim celkem věřil, protože Bohemka vlastně je paradoxně venku jeden z nejlepších týmů. Je to jejich druhá porážka teprve venku a to samozřejmě velice úctyhodná bilance. Předtím sice ztratili remízou v Budějovicích, to asi není úplně hezké, ale na Liberci remizovali na Slovácku, vyhráli v Olomouci, vyhráli v Teplicích a tak jsem si říkal, že vlastně na té Viktorce by jim to mohlo vyhovovat, hra na protiútoky, tohle je něco, co prostě Bohemce jde. Tenhle zápas to ale platilo. Viktorka Plzeň poskočila na druhé místo tabulky, má 8 bodů ztrátu na Slávii Praha, což je hodně, ale furt to není neřešitelné, to si zase přiznejme, pořád se tohle to dá uhrát, i vzhledem k tomu, že spolu tyhle ty dva týmy budou ještě hrát na 99% dvakrát, protože se potkají i ve skupině o titul. Bohemka se nachází sice na 12. místě, ale má 17 bodů, jednou výhrou se může katapultovat v podstatě až do skupiny o titul. Ten střed tabulky je opravdu vyrovnaný, vlastně od 12. do 5. místa je rozdíl 4 bodů, takže tam se to může rozhodně zamíchat. A další kolo je navíc čeká Dukla, se kterou by se rádo vyřídila účty, protože minulý ten zápas hodně smolně prohrála na Dukle, takže čekám, že tady Bohemka zapne a bude chtít tenhle ten zápas rozhodně vyhrát, aby se zase vzdálila těm sestupovým vodám. Je dost možné, že tuhle tu sezónu se může stát, že vlastně dva týmy, které nebo dva, tři týmy klidně, které skončí ve skupině o záchranu, tam budou víceméně do počtu a jenom si prostě odkopou zápasy, můžou tam poslat mlá
mládež, protože už teď to vidíme, že náskok na barážovou pozici je v případě Slovanu Liberec a Bohemky 6 bodů. Nečekám, že by se to mělo nějak moc stenčovat. Završme to tedy posledním zápasem dnes. Slavia Praha, Karviná. Ten zápas dopadl jasně, i když jeho průběh nebyl zdaleka tak jednoznačný. Nebo takhle, průběh jednoznačný byl. V prvním poločase Karviná neměla vlastně vůbec nic. Jedna střela směrem na bránu a to vlastně jako ani nemusíme počítat. V prvním poločase Slavie vlastně zázrak, že dala jenom jeden gól a to se mohlo vymstít. V 62. minutě totiž Vecheta srovnal na 1-1. A to bylo po tady této akci, kdy se tady ocitl ve vápně a levačkou uklidil míč za Kýnského. Jenom mi prosím vás vysvětlete, co se to s tím Vechetou stalo. Já proti němu samozřejmě nikdy nic neměl osobního, ale ve Slovácku se mi nikdy prostě nelíbil. Nevybavuju si zápas, kde bych řekl prostě jo, to je skvělý útočník, chci ho tady. A on přijde do Karviné a v ani ne polovině sezóny má nastřelených 6 branek. Ve Slovácku za všechny ty roky, jestli se dobře dívám, tak má 5-7 gólů. To je vše. Karviné jich dal 6. A to je tam 12 zápasů. Já mu to samozřejmě přeju, ať se mu daří. Prostě mu to tady asi nesedělo, neuměli jsme ho využít. Karviná hraje na něj. A zdálo se, že by to mohlo něco přinést. A já jsem si to i myslel, když jsem ten stav viděl. Říkám, jo, to tak bývá, prostě nevyužiješ spoustu šancí a pak tě ten tým jednou ranou potrestá. V druhém poločase totiž začal řádit, chytil. Tenhle ten hráč se dočkal hat-triku. Mně se líbil styl zakončení, on prostě zprvé dokáže tohleto trefit vůbec na jednoduchá pozice, potom dostal další podobnou přihrávku a opět z první to dokáže uklidit za gólmana. Na 4-1 upravil touhletou tečí Oscar, to bylo trošku šťastné, no a chytil potom zkompletoval hat-trik v 85. minutě a na Slavii jde prostě vidět, v jak neskutečné pohodě ten tým je. Přesto, že teď vlastně prohraje zápas ve Frankfurtu, kde hrál dobře, minimálně jako první poločas byla Slavia je za mě jednoznačně lepší. A nijak je to neovlivní, nijak je to nepoloží. Ještě předtím remizovali v Hradci, jo, vůbec a vůbec to na nich není znát. Dostanou se do problémů, remizují 1-1 na jednou z ničeho nic. Bojím se, že takovou Spartu by to prostě teďka mohlo položit na domácím hřišti. Vlastně se to i trošku stalo s Baníkem, kdy vedli 1-0 a Baník to pak otočil. A Slávie prostě na pohodu vystřídá, pošle tam další hráče z lavičky a dotlačí to na 5-1. Jako fantastické. U Slávie prostě vidíme i tohle, jo, má prostě 3 hráče, kteří mají 5 gólů. Diouf, Chorý chytil teď po tom hat-triku. Ale ty góly prostě umí dát i Oscar. I ten Lukáš Provod má zase k tomu 6 asistencí ke 2 gólům. Takže prostě Slavie si hraje fakt jako skoro vlastní soutěž. Antonín Kinský obdržel 5 gólů za 14 zápasů, to je skoro třetina gólů na zápas, to je šílený. Za mě jednoznačně směřuje k vítězství, vlastně jediné 2 ztráty jsou 2 remízy a to jedna přišla hned v prvním kole, kdy to myslím hodně bylo i o nesehranosti a změnách v mužstvu. Takže za mě prostě tady jako není důvod si zatím myslet, že by se to mělo změnit. Slavie vypadá, že tuhle tu tabulku prostě asi opanuje zatím. Víc další zápas jede do Budějovic, takže tam, kdyby se událo překvapení, tak to nevím, co už bych řekl. Naši nejvyšší soutěž máme za sebou, tu příští týden neuvidíme, reprezentační pauza, vždy to znáte. Pojďme ale na skok do ligy druhé, kde se podíváme na finální tabulku, protože tam už je podzim odehraný s výjimkou zápasu s Prostějova s Opavou, takže ti si ještě mohou pomoct. Tady je taky jednoznačný lídr, taky dostal pouhých 5 branek a je to Zlín, který teda posledních 5 kolech 3x remizoval, což rozhodně ztráty jsou. Na druhou stranu mezi to patří třeba remíza s Táborskem, s jedním z týmem, který bude určitě usilovat o to, aby se dostal do baráže. Je tam remíza s Vyškovem, s třetím týmem, porazili Chrudim. Možná největší ztrátou bude ta remíza s Jihlavou na domácí půdě. Na druhém místě je Chrudim, která má 33 bodů a myslím, že vlastně bude spokojená, i kdyby náhodou třeba z té pozice o baráž vypadla, i když má velký náskok, 10 bodů na 4. Žižkov. Nicméně Chrudim má formu, především Látal s Chrudim hraje velice dobře. Myslím si, že Chrudim si dost pravděpodobně tu baráž zahraje, ale uvidíme, jaro může být celé jiné, přece jenom se bude hrát ještě 14 zápasů a ty můžou způsobit úplně kde co. Na třetím místě je Vyškov, tradiční účastník baráže v minulé 2 sezóny a dost možná k tomu dokráčí i teď. Naopak Žižkov, který se minulou sezónu spíše trápil a víceméně dokonce bojoval o záchranu, teď s Tomášem Necidem docela bez problémů se drží v horních patrech. Sice poslední 2 kola jim úplně nevyšly, ale myslím si, že celkově s podzimem musí být spokojení a to platí určitě pro Vlašim, ale méně pro Táborsko. To určitě musí být spokojené se závěrem. Teď posledních 5, 6, 7 zápasů mělo Táborsko dobré, ale vstup do sezóny jim vážně nevyšel. Někdy do 6. 7. kola se pohybovali snad i na sestupových pozicích, ale už se z toho vymanili, mají ztrátu 6 bodů na 3. Vyškov, je určitě hratelné, aby si zahráli baráž. Klidný střed tabulky pokračuje, vlastně z 5. místa s Vlašimi je to na 2 body až k 11. prosím.
Prostějovu, kde navíc Opava a Prostějov oba dva můžou bodovat, takže se nám ještě pořadí tady vepředu může klidně trošku změnit. 12. je Sparta Praha B, 13. Jihlava si hodně pomohla v posledních zápasech, 3 remízy a 1 výhra z posledních 5 utkání je vlastně vyšvihly mimo sestupové pozice. Tam se dostala i Zbrojovka Brno, která už konečně neokupuje poslední příčky, ale má pořád stejně bodů jako předposlední Baník Ostrava B a poslední zůstává Varnsdorf, který právě s tímto soupeřem remizoval, má pouhé 2 výhry a zdá se zatím, že by to měl být právě on, kdo se stoupí. Na druhou stranu nedostává zas mnoho branek, takže pokud by zapracovali hlavně na ofenzivě, tak určitě šanci na záchranu mají. Co je teda hodně zvláštní, je jedna z věc a to je forma Zbrojovky doma, která má doma pořád bilanci bez výhry, což je jediný klub, který doma nedokázal zvítězit. Pravda, hráli tam jen 7 utkání z těch 16, ale i tak je to velice špatná bilance. V posledních 4 zápasech vždycky remizovali a nejsem si teda jistý, ale myslím si, že zrovna v případě většiny těch zápasů vedli. V druhé lize už se letos na fotbal nepodíváme a čeká nás až po novém roce. Ještě můžeme mrknout tady na Střelce, už jsem to zmiňoval, na prvním místě je Tomáš Necit a druhý Látal s Chrudimi a po 7 gólech mají Hodek, Roman Potočný a Vukadin Vukadinovič. Zajímavé, že Zlín vlastně nemá úplně toho nejlepšího šutera na to, že vede ligu, ale to tak prostě docela často bývá. Zase na druhou stranu tady je Zbrojovka, která má 7 gólů v Potočném a Kronusovi. To znamená, že 12 gólů Zbrojovky dali 2 hráči a zbylých 6 ten zbytek, což taky není asi úplně ideální pro klub v této pozici, protože jakmile tihle dva hráči vlastně selžou, dá se říct, tak kdo ty góly dá. Jak se nám vyvine druhá liga, to se dozvíme až po Vánocích a teď zakončíme dnešní video zprávičkou z okresu. I když teda se přiznám, že dneska tady tuhletu kategorii nemůžu brát úplně takhle, protože se bavíme o něčem úplně jiném. Šokující rozhodnutí reprezentanta. Nechtěl hrát v sobotu, tak skončil s fotbalem. Něco takového jsem fakt ještě neviděl. Sylván Wallner, tedy tenhle chlapec vlevo, skončil s fotbalem už ve 22 letech. Fotbalové Švýcarsko se vzpamatovává z velkého překvapení. Jeden z jeho velkých talentů totiž v podstatě ze dne na den ukončil kariéru, a to v pouhých 22 letech. Zatím to rozhodnutí přitom nestojí žádné zranění, ale mnohem neobvyklejší důvod, nad kterým já teda těžce kroutím hlavou. Není to tak dlouho, co 22letý Sylván Wallner zamířil ze švýcarského FC Zurich do rakouského Lince. Jenže tam jeho fotbalová kariéra nabrala poměrně nečekaný směr. Kromě toho, že se živil fotbalem, je totiž Wallner člen církve adventistů 7. dne. Těm jejich víra zakazuje pracovat v sobotu, a to ve fotbalovém světě dost dobře nejde, když právě 6. den v týdnu je mnohdy dnem zápasu. Chci následovat Ježíše Krista a den odpočinku je pro mě důležitý. Pro mě to znamená, že od nynějška nechci hrát v sobotu profesionálně fotbal. Víte, co mě zajímalo? Když bude hrát amatérskou ligu, může jí hrát v sobotu? Může hrát jenom, když mu nic nedají? Nebo si může dát klobásku po zápase, když bude hrát okres? Jo, jakože to fakt by mě zajímala tady tahle úvaha. Ano, já vím, že za to dostává peníze, ale fakt se jako sport bere vyloženě jako to, co ti adventisté, já fakt nevím. Těžko se dalo očekávat, že v Linci od teď začnou hrát pouze v neděli, a tak se obě strany dohodly na ukončení spolupráce. Za tým hrající své zápasy povětšinou v modrobílých barvách, Wallner stihl odehrát jen 5 utkání. Kariéra obránce, který má na kontě 3 starty v reprezentační 21, tak skončila v podstatě ještě dříve, než se mohla pořádně rozjet. Škoda talentovaného hráče, co na to říct. Víte, co si vlastně přeju? Aby mu nedošlo, jako udělal chybu. Jenomže se bojím, že mu to velice brzy dojde. Každopádně tímhle končíme dnešní ligovinky. Doufám, že se vám dnešní moje povídání líbilo. Pokud ano, dejte určitě palec nahoru, dejte odběr, sledujte dál kanál The Top, protože dál se tady budeme bavit o fotbale, i když nevím, co bude příští týden, když je repre pauza. Do té doby ale tady bude určitě spousta dalších videí, tak sleduj tento kanál.